Pojďme si spolu otevřít kalendář Rok dobrých rad. Když jsem ho loni v říjnu psala, tak mě to moc bavilo a rozhodně si nepamatuju všechno, co jsem do něj napsala, takže pro mě to tady bude celkem překvapení. A i proto se k němu docela ráda vracím, protože vždycky tam najdu něco, o čem si říkám, vážně? A vy můžete taky. Tak podíváme se spolu na červen, abych byla překvapená. A vy možná taky. A také proto, že vám chci připomenout, že pořád je k dispozici jako e-book. Odkaz najdete dole v popisku videa. A najdete tam taky odkaz na úplně novou věc, kterou jsem vymyslela. A to je takové 100% VIP členství na 30 dní, na jeden měsíc. Je vhodné pro každého, kdo chce svoje věci vyřešit rychle, intenzivně, chce se jim věnovat a zároveň chce nějakou malinkou radost. Protože začátkem kalendářního měsíce najdete ve své poštovní schránce dopis s takovým inspirativním psaním pro radost. Tentokrát v červnu tam najdete i tenhle kalendář v té tištěné formě. A začátkem měsíce vám také pošlu na e-mail, kromě obecného tarotskopu, také ten na míru právě pro vás, takže to vaše znamení tam probereme ze všech stran a vás probereme ze všech stran. A celý ten měsíc pro vás budu k dispozici na e-mailu pro dotazy ohledně řešení jakýchkoliv oblastí, které potřebujete řešit. Pokusíme se ta řešení, návody, rady, systémy hledat společně. No a zároveň ty další měsíce budu posílat i další tematické bonusy, různé speciální výklady, když si budu chtít něco vyzkoušet, tak vám pošlu, jestli si to nechcete vyzkoušet se mnou. Možná nějaké výkladové dny zvláštní, nějaké neveřejné odkazy nahrávek nebo bonusy, e-booky, prostě všechny ty novinky, co budu zrovna dělat, tak budete mezi prvními, kdo je bude zkoušet nebo je bude mít. Všechny ty bonusy budu zasílat začátkem měsíce, ale pokud se přihlásíte v průběhu předchozího měsíce, tak už v ty dny od toho přihlášení si můžete na e-mailu řešit v podstatě cokoliv. Asi tak bych to udělala. Úplně bych to nelámala od 1. do 30., ale od chvíle, kdy se přihlásíte, tak jako byste přihlášeni od toho dalšího měsíce pro ty bonusy a pro to psaní okamžitě, protože chápu, že když chcete něco řešit, tak nechcete čekat 14 dní, než začne další měsíc. Tak to je takové malé reklamní okénko a jdeme se ponořit do června. Červen nám přináší vůni jahod, léta. A i když se poštěstí deštivé dny, tak bývají velmi dusné a velmi teplé. Teplé deštíčky svědčí přírodě, to jsou ty slavné medardovské deště, které vlhkostí živí tu bujnou přírodu. Naplno nás zasahují teplé a světlé noci a kdo není úplně světlomil, tomu může tento čas způsobit únavu nebo bolesti hlavy z přemíry světla. Tak to já jsem přesně tenhle typ a nemám moc ráda tenhle čas a už cítím, že toho světla je na mě moc. Ale říkám, poctivě se snažím teda letos. Býti světlomilem a tak nějak to překonávat. V tento čas si vždycky uvědomím, jak musí být těžký život v severských zemích, kde tu špatnou pověst mají ty dlouhé polární noci. Ale o těch náročných nocích, ve kterých slunce téměř nezapadá, nikde nepadá ani slovo. Přitom mi přijdou možná náročnější než tma, v níž je možnost se vyspat. Snadno si rozsvítíte, ale těžko zhasnete. Ale jestli to má někdo náhodou jako já, tak já jsem objevila kouzlo takových těch masek na spaní. Máme takovou plyšovou a je o ní teď docela frmol. Řekla bych, že docela to pomáhá. Takže proto je to pro mě možná letos lepší, protože když už toho mám, toho světla moc, tak si dám tuhle masku na spaní. Tak, přesto je ale měsíc červen,
Měsícem, v němž máme tvořit, žít, radost, ohnivost, vnímat naplno rozkvetlou trávu na loukách, červené a růžové západy slunce, kdy ten růžový pruh je téměř po celém obzoru kolem dokola. Co bují, nyní dostává přemíru výživy ve formě slunce, deště a světla. Je to asi nejšťavnatější měsíc z toho roku, ačkoliv už může být náročný těmi vedry, řekla bych. A ten růžový proužek po celém obzoru, takhle k večeru, to je taky věc, která jsem si povšímala až poslední roky. A dřív jsem tomu vůbec nevěnovala pozornost. Všem pozor, máme tady ještě svatojánské noci. O svatojánské noci si dny podávají ruce. Takže i u nás se dá říct, že tma téměř nenastává. A kolem letního slunovratu ten růžový proužek na obzoru uvidíme stále. Radost a sílu můžeme, ba dokonce musíme, čerpat ze světla. Nic jiného nám ani nyní nezbývá. Pomoci si ale můžeme také odlehčením jídelníčku, do kterého vložíme jen to, co se snadno tráví. Aha, tak to je pro mě dobrá rada. A to řeknu upřímně, že bych potřebovala. Konec června pak přináší i těžkou vůni lip. Dusná vůně je úžasná za slunečného počasí. To je taková sladká. Ale doslova těžkou a omamnou se stává, když zaprší a vůně se spojí s teplou vlhkostí země a deště. Ta mokrá vůně lipového květu. Já už se úplně těším na ten konec června. Dívala jsem se, že lípy už mají poupátka. A máme jich tady moc, takže letos to bude vůně nádherná a všude. Z pranostikáře jsem vybrala pro červen. Červnové větříky, časté deštíky. Tak on ještě není červen, ale přišel mi květen celkem větrný, tak mohlo by to ještě vydržet i v tom červnu. Čím dříve před svatým Janem hřiby rostou, tím dříve před Vánocemi sněží. Aha, tak kdo máte les, tak dávejte pozor na hřiby. Je-li na svatého Jana mnoho hvězd, poroste mnoho hřibů. Na Petra a Pavlíčka kvete každá travička. Tady nemám uvedené datum, ale myslím si, že to je někdy ke konci června, že? Už skoro s vysvědčením. Tak, tipy do kuchyně. Kardamon a šťavnatost. Je čas připravit si šťavnatý jídelníček, o kterém orgánové hodiny říkají, že může být zcela přirozeně nejstřídnější v celém roce. No, zdá se, že i tady se promítá přemíra světla, kterým snad máme být vyživováni. No, já bych možná řekla i unavováni. A tak se nemáme ještě zbytečně navíc zatěžovat tím jídlem. Ale možná na tom něco je, možná, že máte v červnu nejmenší potřebu jídla. To by mě docela zajímalo, jestli k tomu máte co říct, tak napište komentář. Já se teda budu pozorovat, ale možná ano. Schválně tedy, sledujte svoji potřebu jídla a pokud je nižší, směle se této potřebě podejte. Můžeme přijít až do krátkých půstů. Více se nyní projevuje negativní reakce trávení, pokud sníme něco, co nám nedělá dobře. To staré známé třeba mléko, lepek nebo cokoliv jiného, co obecně může tvořit problémy. Tak teď je zřejmé více než kdy jindy, že dobrého pomálu. Tak, vyplatí se odlehčit jídelníček třeba od cukru, a zkusit nějaká přírodnější sladidla, třeba tady mám napsanou stevii. Zkuste mixované nápoje s ovocem a zeleninou, které se nyní nabízí, takže čas na smoothie. Dopřejte si málo, ale kvalitně. Probiotika, kysané potraviny, dostatek vlákniny, zelenina a ovoce.
Dobře nám znovu na trávení může udělat sladké koření z vánočního času, hřebíček nebo kardamon. A to je zajímavé, protože zjistila jsem, že platí taková úměra, že stejně jako máme advent před Vánoci a o Vánocích odpočíváme, tak přesně za ten půl rok zhruba máme takový letní advent právě v tom červnu. A ten prázdninový čas bychom taky měli odpočívat. A teď je zajímavé, že v oba ty časy nám může dělat dobře právě to sladké koření z vánočních zvyků, z vánočního jídla. Můžeme to zkusit, pokud se budeme cítit těžce, tak můžeme zkusit trávení odlehčit hřebíčkem a třeba tady je zrovna ten kardamon. Lehká strava a protahující cvičení, to je recept na ozdravující červen. No, červnové mezníky a tarotové inspirace. První polovina června je ještě ve znamení blíženců, takže se věci ještě hýbou, můžeme dodělávat resty, uspíšit to, co uspíšit potřebujeme. Čas přeje komunikaci, tím víc, že letos je ta rychlost a komunikace posílena, takže navíc ještě se zdůrazňují vztahy a to, co máme rádi. Víc nás to tady bude táhnout tam, kde cítíme, že nám bude dobře, že toto ve svém životě potřebujeme, a to ve všech oblastech, od vztahu po práci, budeme toužit po harmonii. Mohou se některé záležitosti takzvaně vyloupnout, rozhýbat se správnými i nečekanými směry, protože dozraje čas, do souladu vejde naše duše i rozum, osud a naše připravenost. A to teda musím říct, že jsem tam teď v těch červnových výkladech taky měla. A často jsem to teď opakovala. Možná si máme uvědomit, že něco jsme už přerostli a máme jít dál. Případně se mohou opakovat témata, která jsme řešili v dubnu letošního roku. Aha, pozor. Též dozrají a přinesou nám výsledek. Otázkou první půlky června by tedy mělo být, na co se cítíme připraveni, pro co se cítíme připraveni a co pro tuto realizaci můžeme udělat, případně co můžeme rovnou udělat. Pro jaký nový stav, nové plány nebo své bytí jsme se v průběhu posledních měsíců proměnili? Jak se nám nyní rozhodí karty v tom, co se kolem nás děje? V tom budeme citově pobývat téměř další měsíc. Takže pozor na to, ať ten červen si uděláme pořádek a pořádně si to vyklidíme, naklidíme, protože v tom asi teda budeme žít ještě aspoň tu první polovinu prázdnin. I přes vnější okolnosti nás nyní někam vedou ty naše emoce. Takže všímejme si jich a v druhé půlce června je můžeme vnitřně vnímat, probrat a pochopit. S letním slunovratem a svatojanským časem, čili to jsme už někde po 20. červnu, se už budeme zabývat více svým nitrem, stahovat se do soukromí a řešit nálady, řešit intuitivní záležitosti, pečovat a být k sobě jemní. Hledat ta tajemství života, ty své vlastní svatojanské poklady. Letos nás povedou k hojnosti. I když budeme zdánlivě nehybní, tak letošní začátek léta nám nabízí dar pochopení, spokojenosti s tím, co je, kam jsme se dostali, pro cítění hojnosti, nějaké úrody v našem životě. Máme si užít to, co se nám nabízí, o to víc naplno, než jsme snad zvyklí. Důležité je také, abychom tu péči, ty dary, užívali s druhými lidmi. Pro někoho bude důležité ukázat tyto dary těm pravým lidem, aby viděli, že jsou na jeho lodi. Nebo nejsou. I to je riziko projevení svého pravého já svému okolí. A já tady mám chuť si k tomu přidat kartu. A vy to můžete udělat taky. Ukázat dary těm pravým lidem, nebo ukázat dary
těm pravým situacím. A to by nám mělo pomoci možná hnout se z místa, z nevyhovujících situací. Pokud ukážete někomu něčemu, co skutečně potřebujete, co chcete, ale nemůžete, protože se cítíte zasekaní, tak se může stát, že vám tady přiletí ty vrány a že vám pomůžou rozhýbat tu loďku z těch stojatých nebo rozbouřených vod do něčeho nového. Tak to je jen taková inspirace. Vám by tam určitě vyšla nějaká jiná karta. To jsem jenom tak ukázala, co si můžete u toho čtení zkusit. Tak a máme tady úplněk 14. ve Střelci. Jakkoliv jsme se mohli cítit roztříštění, tak v tento čas se věci zacelují nejspíš díky vnějším vlivům. V nepohodlí si můžeme pomoci tak, že překročíme své vlastní obvyklé hranice. Tam může ležet řešení našeho roztříštěného problému, který úplněk ve Střelci zveličuje. Ale také nabízí za hranicemi obvyklého své řešení. Je čas změny, pohybu až do směru stěhování, tedy nějakých zásadnějších změn, jak v životě, tak v myšlení. A letos je to posíleno o správný směr, o tu chuť zacílit přesně nové dovednosti, nápady, testy, průzkumy, všechno zvědavé, rychlé. Takže ten úplněk nám hodně ukáže, co je velmi třeba dělat. Doslova nás to do toho dostrká. No a navíc se nám tady může ještě v průběhu úplňku objevovat téma, které jsme prý řešili v únoru nebo někdy na jaře. S tím roztávajícím sněhem v období hromnic. Takové to brzké jaro. No tak to jsem zvědavá. Odhaluje se tajemství, nebo přicházíme k tomu pravému nápadu, ke kterému jsme právě od té doby zráli. Pozorujeme nyní svět kolem sebe. Dává nám velké nápovědy k tomu, co se v nás dme. No. Pak tady máme rituály, je to ideální čas srovnat si v sobě priority, poklidit, zamířit přesněji, požádat o jasnost ve svém životě, o vedení, chvíli pustit otěže a nechat se vést. Dobře. Koncem června nás pak tady čeká novoluní. A to bude v raku. Pečující novoluní nám ukáže oblasti života, ve kterých máme něco zmladit, opečovat, dát tomu novou sílu, někdy ale i hluboce seříznout, aby mohli vyrašit nové výhonky. No tak to je pěkné zahradničení. A to všechno předpokládám, že bude nějak spojeno s city a emocemi, ale vyloženě se po nás tady prý bude chtít zažehnout jiskru života, která pramení z toho, s čím jsme tak hluboce spojeni ve své duši. Já jsem si k tomu vytáhla kartu. Trojku pentaklů. Tak si můžu říct, že s tím koncem června se mi strašně moc bude chtít spolupracovat a tvořit a dělat hmatatelné věci. A možná, jestli tady budu muset dělat nějaké zahradničení, mladit, pečovat a seříznout, tak možná to, co mi v tom činění efektivním brání. Tak, zajímavé. Ta jiskra života pramení z toho, s čím jsme tak hluboce spojeni ve své duši. Se smyslem života. Je to čas, kdy můžeme až hmatatelně procítit to, proč jsme tady. Máte-li to tak? Ponořte se a najděte se svou duší cestu, jak toho, co ona chce docílit. Už v čase letního slunovratu, v polovině června, se můžeme dotýkat i vnitřních bolestí, nenaplněných snů. A v tuto chvíli se
se soucitem k sobě samým můžeme dobrat i hladivého přijetí toho svého podílu viny nebo podílu činění na tom, jak žijeme, kde žijeme a s kým. A můžeme něco napravit nebo uvidíme, jak z toho všeho udělat lepší konce. Tak to jsem teda velmi zvědavá na ten letní slunovrat v tom našem programu od Imbolku po Samhain. Budeme se učit vzít to, co máme a začít to milovat. A ty plány by nás měly uklidnit, protože máme šanci pochopit hlouběji, proč se to všechno stalo tak, jak se to stalo, co všechno máme ve svých rukou dál, abychom s tím vším naložili co nejlépe. Novoluní v raku a vhodné rituály, kromě hojení ran nebo pěstování svých dlouhodobých plánů, jejich prociťování, jestli jsou tedy to pravé nebo ne, můžeme vnitřní čas věnovat také vůli pochopit vyšší plány, nechat se podpořit při velkých životních rozhodnutí. Můžeme rituálně procítit svoje plány a směry, které se neslučují s tím, co se po nás chce, nebo co po nás očekává okolí, nebo co očekáváme i my samotní od sebe. No a v tu chvíli se nám mohou začít ukazovat velmi zajímavé skutečnosti nebo souvislosti. No, tak hotovo. Jsme u července. Ale to už uvidíme. Zase jiný příběh. A docela se na ty borůvky a na ten borůvkový čas těším. Tak já doufám, že jsme si spolu užili příjemný čas. Přeju vám krásný červen. Třeba se společně celý měsíc uvidíme, popíšeme si a něco vyřešíme. A nebo taky ne. A uvidíme se takhle zase skrze tohle čtení někdy jindy. Třeba zrovna v červenci. Uvidíme podle toho, jaký bude mít tohle úspěch. Mějte se krásně. Mějte krásný počátek léta. A já vám všem děkuju za podporu, za milá slova a prostě úplně za všechno. Mějte se.